I pound my fist into my chest. Takže ahoj lidečky, my jsme kluci ze Vesnice 5 a dneska jsme si dali challenge, že musíme projít celý polem. Jo, tam a zpátky. No, takže teď tam musíme dojít a ještě si koupit v krámě nějaký pití. A ještě k nám ještě nějaký popání. No, takže to bude dlouhá cesta. Lidi, tady s námi i Maty, můžu pozdravit. Už tady tak dlouho nebyl. Lidi, jdeme vařit, jo, jdeme si udělat tousty na výpravu. Jo, já jsem divný, jo, ale každý je jaký, já nevím si. Jdeme chytat žáby. Jo, já to chci taky snažím, no. Jo, a já tady jsou tvoje jaký rozbaly, víte co, ale... Budeme to tady dělat milionkrát, hodně dlouho, no. Jako nemáme sír, takže se tam to třeba dát nebo já nevím. Lidi, my už se oblíkáme. Máme baťoch, máme tousty, nějaký bonbony, dvoje pití a stroje. A takže lidi, jsme momentálně před tajným polem. A tam až k tomu lesu jdeme. Kamu ne? Tam prostě ten les, tak tam musíme jít. To bychom viděli. A jo, tam jsou krávy. No a oni se asi přes ten plot nedostanou, ne? A jo, tak budeme tudy. Tudy jdeme. Až tím větrným pičovinám, ne? Až tam tomu lesu jenom. Takže my už jdeme. Ale tam ty blbosti, víte, že to je třeba v Chebu. To není v Chebu. Cheb je tam, ty blbečku. To je ještě dál. Je to daleko prostě. Já bych dal. A koukejte lidi, jenom jsme došli jenom sem. Zatím. Jako jo, ale já bych šel úplně k tam tomu lesu. Právě tam já. Ne tam, ale tam. Pojďme se jít do lesa. Jo. Dej mi tousty. No. A Matěho tam nejde vidět. To je jedno, ať se. To je jedno, jsem nejlepší z vás, takže já to nevím. Takže lidi, dáme si toustáky. Já vím, že jsme zatím neušli, ale tam někdo je. Já vidím vás barák. A jo. A jo. Lidi, tohle je krásný, prostě takhle si vyjít do přírody. Hlavně no stres. No. Ale tohle bychom mohli dělat. Hej, kdybych řekl za mě no stres, tak a ty krávy, kdyby na nás vyběhly. Už ani nevidím. A jak to si stůjte, hlavně no stres. Kde jsou? Kde to fakám své. Ne, tam jsou, ono je jenom kopec dolů. Jako. Jo. Ještě nás čeká dlouhá cesta. A jdeme na Nový Kostel, jdeme zazvonit na učitelky. Najbat. Dobrý den. Naučíte mě na sobotku. Tak oni to neumí. 2, 3, 8, 3, 2, 1, 10, 20. Jedný. 1, 8, 3, 5. Lidi, ale vy to třeba máte blbý, že žijete třeba ve městě. Vy si jakou procházku třeba nemůžete udělat ve městě. Vy tam nemáte jako žádný pole. Ale jakoby mají tam třeba doprovod. Doprovod jsem Lepší do přírody. Tohle mě jako úplně uspokojilo. Nějaké. Tak to miluju. To úplně miluju. Prostě ta škola, a školu mám v píče teď jakoby. Nečumět furt do mobilů. Jo no, já už mám kole hotový. Kurva, si tam píšu 2 testy. Vlastně média z maziky. Jo, to z papaj. Lidi, tohle vyjazujte, jo? Počkej, Petro, počkej. Hej, bro, dám si jednu wafli. Ty stříbro. Můj stříbro. Dej mi knoprsku, dáme si knoprsku. Jo, hej, dejte mi knoprsku. A už půjdeme, protože nás ještě čeká dlouhá cesta. Tam až.
takže tam musíme ještě jít, ještě nás čeká dlouhá dálka. Nemusíme, ale chceme. Dali jsme si challenge, ty zmrd. Prostě lidi. Ne, mě jste nedali. Lidi. Prostě my. Lidi, počkej, Jak jsme prostě donutili Matyho jít s náma. Přišli jsme na jeho zahradu. Maty, jdeš s náma se podít na pole. On jasný. Lidi, zatím jsme nic neušli zatím. Ty pičo, ale to je dálka jak svině. Tak já řeknu poprvé, že už jsme tam za chvilku a vole, pak řeknu, že to je dálka. jaký... Kdo by ti dal? Nevyjazujte to. Hej, další auto. To je takové Hej, kde bylo? Jezdí pořád dokola. Ne, to je, no není se mi to auto. Tam na tom kopečku sáme další, vidíš nás? No. Hej, to mi táhlo zhledna, nebo co to je? Posad. Půjdem na něj, ne? Já ho nevidím. Nám. Pojď ty, hráč ho sráč. Mám jistý něco, tak mi to dej. Ne. Prase. Docela jako živný, no. Bo mi petky tam dej. Tam Ukáž mi, co uděláš. to tam dej taky, jo? To nesmíte. Pičo, já mám jinou botě. Píču, No ty dej mi to. Yo, já už musím taky pít. I pound my fist into my chest. Oh yes, I'm money chant. Said if you not a wolf, then Jakoby jdu si dát. Dáme si dát chipsy. A Maty si nemá kam sednout, no. Ale to je jedno. Baťoch na zádech, ty dele. Ty dele. Tak si sedni na něj. Máš to něco? Tak si řekneš vodu. No tak si nejšej. Tak proč si? Já bych šel, ale už. No. Dobře, když si budeme dávat takový velký přestávky. Tak. Zlenošíme. To je tak jak svině ještě. Nemáš tam tím stromům. Počkej, tam. To jsou ty stromy. Kde vás nikdo neuslyší. Takže koukejte, prostě tady není žádná ozvěna. Ale fakt. A kdyby měl sluchátka v uši a řval, Ne asi. Takže my jsme došli, kdyby se nám něco stalo, tak řveme a nikdo nás neuslyší. Jo, to je, jak jsme říkali, to, že to je Hapacový barák, ne? Ne, jsme ještě jezdili ani na styrkách, ne? Ne, to jsme šli s Nikolasem. Ale víte, co to je? To je u toho, to je taková ta stará tova. To je Vackovec. To je, Ten kravín. ty jste kravín, ty čuráku. No. No, to je nějaká továrna, ty No, ale debile. je to budeme ti víc o tom, že tady to pokračuje na bazén dolů k vám. No, tam je ta potok. No. Ale to je úplně jenom teďka vidíte, jak to blízko. Hej, protože já nejdu až tam. Lidi, příští, a to tam nech, Peťo. Příští challenge, my vyletíme na slunce. Jo, tak, budeme první na slunci. No, a pak za 5 sekund bude první, co umřeli na tom. Ty teda... Znáte takového toho debila, který byl v Survivu a je na Omegle a ptá se úplně na debilní otázky, který nedávají smysl. Že třeba kolik lidí žije na Marsu? Jo, hovla. Ne. Ty myslíš toho? Ne, prostě takový silnější. No já vím. Pavel, vole. MG Fitness, brácho. Pavel, služil. Prostě já to chtěl Hej lidi, pomož! Hej, to byl vetřelec. Dáme střelce! Jo, tam už se za chvilku docela. Hej, ty furt říkáš, tam to můžeš, tam to můžeš, ale tam nevím. Hej, tady jsou úplně blbě běhá, kámo. Ne asi.
No mě se ještě vidí. Já už ani nevidím mimo stop. Hej, co to vymýšlíme? Co to je? Hej Petr, udělej, že se tam rozloučíme a potom vydáš jenom tu část, že se tam rozloučili a ta bude druhý díl, tak se vracíme zpátky. A uděláš druhý díl, jak se vracíme zpátky. OK. Ale ten vydám nikdy jindy, ne? To právě. Fuj. Já už nemůžu. A já už ani nevidím teraz. Já nebudeme k tomu posedu a tam to, nebo co to? Ne. Vytknu to vše, jsme úplně masivní. Tak jdeme, no. To se nedělají přestávku. Hej, zase nechůžu. A na co přestávku? Ne, jako, že jsme si Lidi, počkej, lidi, teď jsme zjistili, že Petr bude srát. No, ty, no, Petr, já jsem si zavázal. Ale nemůžeme to ukončit, Protože to je challenge! My jsme schopní všeho! Klidně, když nám dáte jeden like, tak vyletíme na měsíc! Lidi, my uděláme prostě... Lidi, tam je mil hostov. Sledovat nás, uděláme všechno. Já to jako nedělám moc pro lajky, já to dělám prostě pro zábavu. Třeba my jsme se Zdenkem, jenom my dva jsme šli Kapacovi domů. A ne pro lajky. Ne pro lajky, ale prostě pro srandu. Hej, kluci, myslíte, že... Do toho opuštěného domu. Nachodit tak... To je blbý, že byste se podívali, kolik jsme ušli. Já to umím. Ty pičo, no už je 4:30. Hej, kluci, bacha, liško. Kurva, oni už teď budou vycházet prasatá, havraně a tady to. Jo, to je ten znamený. Takže lidi, oni si tady sednou a my se jdeme s Martinem podívat do tam toho posedu. Co to bylo? Jo. A já, co když tam je myslivec? Takže když je nevidíš, tak oni se jenom teleportujou, ne? Dělej, pojď. No tak protože tam je kopec. Pojď, prosím tě, neboj se. Jako mu byl tak nástroj. Jo, aha. Podrž, já si musím to. No, podrž. Čo lidi, se musím táhnout. Tam jsou někde krávy. No, já jste... Já vím. Víčo, co tady je? Drží to, vole, neupadne to. Píčo, já se bojím docela. Lidi, šli jsme tam úplně zbytečně, protože ten posed byl zamčený. Prostě jsme tam se nemohli s Matým dostat, takže jsme tam šli úplně zbytečně. Takže jsme se na to vysrali. Kluci, ale to je prostě věb. Nám šlo spíš o život, oni se tam mohli ty krávy dostat, vole. Lidi, tady se asi rozloučíme, už jsme to došli docela daleko a teď musíme zpátky, ale to vám vydáme až druhý díl, takže asi zatím čau. A lidi, já vám ještě můžu něco ukázat. Tady jsou nějaký úly, ale bylo z toho nikde. Takže čekejte na druhý part, my teď jdeme zpátky a vydáme vám to někdy, takže čau.